Středečník večer, všem se nezdravazili, zdravím opět všechny faninky a fanoušky Lední hokej. Vítám vás na mistrovské utkání nové Extraligy mezi domácími HC Hradky a Vyzero a hostujícím týmem HC Nova České Budějovice. Hosté z České metropolitány zavítali a představili se nám v této sestavě. Hráč číslo 30 Kováča Petr, připraven s číslem 45 Gála David, Poli s číslem 20 Filma Mitchell, s číslem 8 kapitán Gustav Novák Filip, 17 Pavel Čiga, 12 Mícha Pavel, 9 Hrávný Kronan, 3 Kuchajan, 29 Luke Benjamin, 71 Rokuboš, 11 Červán Miroslav, 55 Alonzo Tomáš, 44 Pak Tomáš, 96 Kuzman Martin, 14 Pavka Jakub, 16 Škoda Vladimír, 4 Šovinec Dušák, 33 Roman Tomáš, 13 Brček. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.